Toto video nemá nikoho urazit. Ahoj, Bedjáku, ahoj, ahoj. Jako pohlodek, vítej na streamu, pane. Hranouka, bav. Hranouko, ty na mě nebav, je nějak sežeru. Nezasloužíš si mít tolik followerů. A zasloužím. Lidi na tebe koukají jenom proto, že zrovna není nikdo zajímavější live. A co já s tím, tak to, že nějaký trash jako streamuje taky, tak to mě úplně nějak nevytrhne z kontentu. Cože máš zrovna na streamu tohle lidí, je prostě jenom skurvený štěstíka. Hej, či to je? jsem laker. <laughs> ok, já tam nebudu takhle komentovat úplně, ale jenom tady to mi přišlo úplně mega vtipný, že... Tak jsem laker, no a co? Život jenom štěstí, no. Lidi sice píšou omega Megalu do chatu, ale zas tak vtipnej taky nejseš. No, mě nikdo omega Megalu do chatu nenapsal. Za těch 34 dní, co streamu, ani jedno omega ludo já, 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 don't já, this. je já, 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 Dneska povím o něčem, o tématu, já, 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 <laughs> je, okay. o něčem, o tématu, mi velice blízký. Streamování je mentálně mnohem náročnější disciplína, než většina lidí ví. To je já, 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 že cokoliv řeknete, může být použito proti vám. Nemůžete to vystřihnout, ne, v podstatě můžete smazat záznam, ale lidi, potom když tam máte třeba 100 lidí, tak někteří jsou tak závislí a takový svině, že doslova jdou a vyklipují to a budou to používat proti vám, ať už chcete nebo ne. I kdybyste proti jim použili cokoliv, tak oni to použijou taky. Takže to není jak ve videu, že ve videu bych někomu řekl, že je idiot a já bych to v postprodukci potom vystřihl. A když někomu řeknu, že je idiot tady, když někomu řeknu, že je idiot, tak to už nikdy nevystřihnu, prostě to už bude na internetu. Ne? Nebo teď, když nemám takhle pár lidí, tak ne, ale kdybych jako měl tu více lidí, tak si nevím, co to bude. Když už toho úspěchu konečně dosáhneš, jo, když se konečně začne všechno obrat, když máš pocit, že, to, že se to lepší, tak se objeví něco, co už zabilo nespočet streamerů. Jako ne doslova, ale... Aha, nemyslel, že slova. tak nic titulek na YouTube, je to dobrý, ne? Ale bez děku, tohle chci se stříhat, takže tohle mi se stříhej a chci to vydat jako video, jako reakci na tohle robové video. A se mi k tomu nějaký dobrý název, náhodovku, náhodovku, která bude prostě tam velký nápis. Mrtví streameři. Lmao. Okay. Streamerů, ale obecně všech lidí, co mají prakticky v čemkoliv menší nebo větší úspěch, je takzvaný imposter syndrom. Neboli český syndrom podvodníka. Ale já mu po zbytek tohohle videa budu říkat Ignác. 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 A protože já se s tím celý život potýkám, vlastně jsem na to něco jako expert, možná bych mohl dostat nějaký papír na to, že jsem polopostižený nebo tak něco. Hmm. Protože já se s tím potýkám celý život, tak jsem si řekl, že o tom chci něco říct. Jestli nevíte, co to znamená vůbec, tak si utáhněte k šandy. Tak jo. Mám můj život. A taky vám vysvětlím, jak se mi to občas docela úspěšně snaží zničit kanál na Twitchi. Jsi určitě někdy v hloubi duše řekl úplně každý streamer, ať už velký jako Summit, Shroud, Asmon, Doc, nebo malej jako Agrelus, Checkcloud, Fetty Pillow. Ignácovi je uprdele, jak jsi úspěšnej. Nebo kolik máš vlasů, jestli jsi, jsi hezký, šikovnej, Ignác seré na tvý Suchá definice zní asi takhle. Ignác vyvolává pocity méně cenosti, který přetrvávají navzdory viditelnému úspěchu. Je to vzorec chování, podle kterého jedinec spochybňuje svoji kompetenci a úspěchy a má neustále podvědomý strach z toho, že ostatní přijdou na to, že je podvodník. Přesně jim zkrátím to. Vy když jdete nahoru s úspěchem, třeba jako s odběry jdete nahoru, takže pořád myslíte, že jste úplně hovno a přestanete jakoby natáčet na YouTube, protože než by vás to přestalo bavit, ale protože i když jdete nahoru, tak vám to přijde voničím. No, něco jako k Saverno. Jak by Ignáce, co mi vlastně jde, mě taky nic. Konkrétně se to pro mě pak projevuje tak, že se třeba bojím oslovit potenciální partnery a sponzory, protože moje čísla jsou určitě jenom náhoda. A... Doslova, každý, kdo věří, že jeho čísla jsou jenom náhoda a že. Doslova se proslal jenom čistou náhodou, že jo, čistě náhodou prostě ten typek na tebe klikl a čistě náhodou chtěl odběr. Ne čistě, že prostě na tebe, jakoby náhodou na tebe naraz, narazil asi většinou. Má tak 40% šanci, ale ze 60% si myslím, že ty lidi to vyhodávali. Když na YouTube dáte Kirigayo, Kirigaya Kazuta nebo něco, Kirigayo, prostě nějakou by to moc moje jméno, Kirito třeba, tak vám to najde tisíc Kiritu. Ale když tam dáte přímo Minecraft a Kirito, tak vám to najde. Takže, nebo mine a takovýhle ty věci, takže ty lidi hledají ty určité věci. Takže najdou určitou věc, kouknou na váš kanál a jestli se mi líbíte, tak vám dají odběr. Když ne, tak odejdou. Není to o náhodě, že náhodou kliknu a náhodou vás našli. Jako teoreticky náhodou vás našli, jak říkám, ale nedali vám náhodou ten odběr, nebo náhodou prostě se jim nelíbí vaše tvorba. Jo, všechno má nějaký účel a tohle prostě přijdou, kouknou na váš kanál a hele, tohle se mi moc nelíbí, jdu pryč. Hele, tohle se mi líbí. Instantně dávám like, odběr, naschle. Nereflektuju realitu. Stresuju se z osobního setkání s nějakým divákem, protože se bojím, že uvidí, že nejsem doopravdy tak jako zajímavý. Některý nápady, které mám okamžitě hážu do koše, protože v mojí hlavě prostě nejsou dost dobrý a nebo by je někdo jiný udělal líp. Moje logika je, že vždycky všechno, co děláte, někdo umí lépe. Vždycky, a děláte cokoliv, někdo to umí lépe třeba jim vy dýcháte, já dejchám o mnoho lépe, protože prostě kedy to, no, co na to říct. Ale to nejhorší je, že se prostě nedokážu odhodlat streamovat. A to ne, že bych byl jako vyhořelej, demotivovaný nebo v depce. Ale prostě jenom protože vidím, jak tvrdě makají ostatní a já přece nemám šanci uspět, protože v porovnání s nimi dělám úplný hovno. A pak jsou tady ty další věci, které jako streamer možná řešíte. A napište jedničku do chatu, jestli jo. Myslím tím věci, jako jsou úzkosti, obavy z neúspěchu, deprese nebo nějaká forma maniodepresivity, vyhoření nebo prostě jenom posraná únava. Ne, ani jedno z těch věcí neřeším. Únava, jako jo, chodím ještě do práce, ale ty streamy se plánují tak, aby mě nedokázali únavit. Takže hold, občas jsou hodinový streamy, nenutím se do toho, prostě mě to baví, jo. No? A když mě to bude bavit, tak to budu dělat. A budu to dělat tak, aby mě to dál i bavilo. Kdybych se měl nutit do pětihodinového streamu každý den, tak jo, počas bych měl únavu, depresa a tak dále. A je to svatreš? <hým> Takže podle výzkumu Ignáce řeší lidi všech barev, tvarů i pohlaví. A není to žádná duševní nemoc nebo něco nenormálního, není prej ani přímo zpětá tahle věc s úzkostma nebo depresema. A vůbec... Je to prostě to, že člověk je idiot v tomhle. To nemusí vycházet přímo z nějakého nedostatku sebevědomí. To můžete mít naprosto zdravý. Spíš jde o takový podvědomý proces. Říká se teda, že na to nejvíc trpí lidi, co jsou perfekcionisti. Ještě že já ne, prostě. Já kdybych hrál golf, tak prostě já, já vystřelím tím golfem nebo pinknu na tom míčku a když odletí 5 km daleko, tak řeknu a příště musím malinko víc doleva a bude to perfektní. <laughs> <laughs> prostě Janka úplně na druhé straně města a míček na druhé straně taky a úplně wow, easy, win. easy win. Ale chápete prostě tu myšlenku, že vydal tohle video a každý instantně měl Ignáce, prostě Ignáce doma. Jo. já třeba Ignáce nemám, měl Ignáce utekl ze sklepa, nemáte nikdo na půjčení Ignáce? <laughs> ale kde se to v člověku bere? Jo, řešil to sice prej i Albert Einstein třeba, ale netýká se to exkluzivně jenom schopných nebo nějak nadprůměrně chytrých lidí. Wait. Já když mám Ignáce, tak jsem právě řekl, že jsem idiot, že jo? Tak se může cítit úplně každý. Většina lidí automaticky předpokládá, že všichni kolem, všichni, všichni lidi kolem, všichni jsou minimálně stejně chytrý, šikovní a pracovitý, jako jste vy sami. Nejsou všichni, jsou hlupáci lmo, Pepe g Protože v jakýmkoliv kolektivu nebo komunitě je prakticky úplně nereálný vidět, jestli lidi kolem vás pracují víc, méně nebo stejně, a ještě k tomu lidi často říká něco úplně. Ale já, já ho tady přeruším. Jak jsem říkal, všechno, co vy děláte, vždycky se minimálně jeden člověk, který to dělá lépe. V podstatě už bych se prezentoval jako youtuber. Jsem youtuber, stoupám docela rychlostní nahoru, ale agra už stoupá třeba rychleji odběrama. I když nestýmu a tak dá, ne, natáčí na YouTube, ale stoupá má. Ale pak je tu někdo horší než já. Takže já jsem vždycky ta střední cesta a vím, že můžu jít nahoru i dolů. Každý řekne, že dělá maximum ale skutečně ti myslí, že dělá maximum, čeho je on sám konkrétně schopný. Takže je to taková docela vtipná kolektivní situace, kdy o sobě sice všichni potají víc nebo méně pochybujeme, ale myslíme si, že ostatní to nedělají. Navíc, když někomu, kdo je ignorant, řekneš, že trpíš syndromem podvodníka, nebo nedej bože Ignácem, a začneš mu popisovat tyhle svoje pocity, jo, tak můžeš mít strach, že se tě vysměje. Já bych se mu vysmál, lmal, ty máš Ignáce, je, je. je. Tomuhle fenoménu se v posledních letech přiznává víc a víc lidí. Já budu schválně jmenovat některý slavný jména, možná je znáte. Tom Hanks. Kdo je Tom Hanks? Ně nějaký malý herce, neznám. David Bowie. Bowieho už totálně neznám. Serena Williams. Williams, to jsem asi včera potkal, no. Říkal, že se má za fajn. A docela plynulé česky, se divím. Lady Gaga, Natalie Portman a Emma Watson. Ale Lady Gaga to má z něčeho jiného, tam má více těch psychických věcí. A v pomalu každý, kdo koho vyjmenoval, tak k tomu má ještě deprese a takhle. Tím pádem vyjmenoval prostě některé lidi, co mají více těch psychických poruch. A náhodou mají Ignáce. <laughs> tak ty vole, když tohle řeší i Hermiona, tak proč ne já? Ale... Proč Hermiona je 16 a to byl 99? A už jenom to, že teď možná poprvé slyšíš o tom, že něco takového existuje, tak ti to může pomáhat. Jdem <laughs> simulovat, že to je lmo.